Hradce. A jako další písničku tu máme Holčíkovou, Ten Zimovský malý můstek, plný básně. Vítám také všechny účinkující, na které se již jistě těšíte. Vítám všechny soutěžící. Vítám také malou kapelu Jaroslava Hůlky z Nové Včelnice, která vám bude po celé odpoledne hrát.
Také bych chtěla mezi námi přivítat paní Šárku Křičkovou, která vám bude po celé odpoledne tady u stolečku ukazovat výrobu ozdob na dorty a i vy si to můžete zkusit. Má také k nahlédnutí fotografie dortu, které již vytvořila. A nyní bych chtěla poděkovat paní Hamršnídové a paní Testupretové a celému výboru místní organizace Svazu tělesně postižených za práci na přípravě dnešního dne a věřte, že to nebylo jednoduché. A dalšími, bez kterých by se toto zábavné odpoledne nemohlo uskutečnit, jsou sponzoři. A jsou to obec Studená, obec Jelen, Združení Luko, doktor Dvořák Vladislav, Agrodos SRO, Magda Blanka Hansblauerová, doktor Jan Tač Zdeněk, zámečnictví Jaroslav Budíček, Lihovar Zahrádky, Stagra Společnost SRO, hospoda Ušebestů, Kovář JK Trans, Lutovská obchodní činnost, Popelinský Petr Pokrývačství, Kopřiva Zahrádky Zahradnictví, JZD Strmilov, Zámek Dačice, Petr Koutnar Tesařství, Zahradnictví v Kaštanech SRO, Seto Dačice, Pekárna Homolka Dačice, Mephisto, Pomezí SRO Strmilov, soukromý zemědělec pan Kořínek z Velké Lhoty a soukromý zemědělec pan Hronek z České Olešné. Zatleskejte jim, prosím vás. My jim moc za jejich finanční a věcné dary děkujeme. A že dnešní odpoledne nebude o zábavě, ale i o soutěžení, potřebujeme k tomu milou, poctivou a neúplatnou porotu. Role předsedy poroty se opět ujal pan inženýr David Vogel. Prosím ho na jeviště. A dalšími členy poroty jsou paní Adamcová, prosím na jeviště, paní Němcová a slečna Havlíková. A aby porota měla 7 členů, vylosujeme 3 členy z řad diváků. Prosím paní Hamršmídovou, aby nám donesla locovací zařízení. První číslo 12. Kdo má číslo 12? Podívejte se a pojďte za náma. Kdo má číslo 12? Podívejte se pořádně. Stupenku číslo 12. Ti, co jste si dali tu odvahu a řekli jste, že do té poroty půjdete. Nikdo? Tak zatím vylosuju druhýho porotce. A to bude, je to číslo 5, 05. Tak, pojďte k nám. A 05 hledejte. Pojďte tady. Představte se nám a opučte. A něco, představte se a opučte. Já jsem tady z Jilmu, domorodkyně. Němcová Zdeňka, těší mě. Štěpánová Jindra Studená. Tak a ještě třetího do sedmičky. Vzor. A je to číslo 1. Přibylová Anna Strmilov. Takže děkuji a přeji porotě, aby se jim dobře hodnotilo a aby jim chutnalo a rozhodli podle svého nejlepšího svědomí. A s panem inženýrem Foglem se ještě setkáme při ohlašování výsledků. Pozbuďte porotu, odplér. A nyní bych chtěla
chtěla požádat pány starosty, aby pronesli několik slov. Určitě dobré odpoledne i ode mě. Dovolte mi tedy, abych poděkoval hlavně výboru Svazu invalidů, že pro nás zase uspořádali toto buchtování, je to již tradiční, myslím, třetí ročník. Jsem rád, že jste přišli i přes nepřízeň počasí a jsem rád, že získali tolik sponzorů. Jako obecní úřad samozřejmě tyto akce podporujeme a není snad jeden jediný zastupitel, který by nezvedl ruku pro nějaký příspěvek na tyto akce, ať už je to buchtování, ať už jsou to lyžařské závody, ať už jsou to hasičské závody. Snažíme se tyto akce podporovat, aby jsme se tady mohli scházet, aby jsme se sešli a pobavili se navzájem. Takže i ode mě přeji vám příjemně prožité odpoledne, soutěžícím přeju hodně úspěchu a dobré umístění. Myslím si, že těch cen je tady hodně, takže příjemné odpoledne. Děkuji. První vystoupení Martinkovských Poupa vám ukáže,
jak se duše dokážou rozšoupnout vlastníkovské ženy v sobotu po nákupu před místní samoobsluhou. Já nemůžu ani nechat.
že jste nás odběli nějak. A nechali tam tady tu plato. A je neslušné to plato vracet prázdné. Tak proto ho vracíme plné. A v žádném případě nejste dlužníci, protože nám je tady s váma dobře, protože jsme přijali i letos. A děkujeme. Protože tohle, ten kankán, byl tady premiéra, to jsme připravili speciálně pro vás. Měli jsme obavy, že se nám to třeba nepovede, my vás vypiskáte, ani ty párky nedostaneme. Tak jsme si prostě pro jistotu vzali sebou, jo? Takže moc děkujeme, je to bez vás, že tady ta spolupráce takhle existuje, protože kde by jsme takový krásný šampaní sehnali a vůbec krásný ženský, tak tyhle tady ve studentu vůbec nejsou. Tady jsou takovýhle hoští. Tady! Tady jsou se slečí, vystřídejí, platy hudební, prosím. Jo, a podlesk! To byla ta naše chvilička! Takhle chvilička! My se jdeme! Ahojte! A na ahojte! Svoboda od jedné blázní, už se s ním nedá, už se s ním nedá.
Thank you.
Jsme to dali dohromady jak bodově, tak vůbec celkově na ochutnávání bylo dost, ale výsledky máme, ochutnali jsme si na všem, to znamená, že ty, co byli, se umístili na posledním místě, neznamená, že to nebylo dobrý, nebylo hezký, ale prostě v tomhle pořadí to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže budeme vyhlašovat kategorii sladké mámení a slané potěšení. V každé téhle kategorii 4 místa a pak ještě cena udělí porotu za originalitu. Takže začneme kategorii sladké mámení. Tak na čtvrtém místě se umístil výrobek s pořadovým číslem 119 a je to paní Friouková Věra. Pojďte si pro cenu, máte tady připraveno. Je to sice bramborová medaile, ale vypadá to spíš na zrní. Asi to bude na celozrný chléb. Thank you.
Takže to je cena gratulace. Jakýho silného chlapa jste si měla za sebou? Na třetím místě se umístil výrobek s číslem, nebo s pořadovým číslem 118 a je to paní Hamršmídová Jana. Dobrý. Pěkný brambor, dneska budou zácní. Gratulujeme. Tak, na druhém místě výrobek s pořadovým číslem číslo 23 a je to Jakoubková Vlasta. A varná konvice. Pomocníci už jsou tady, ono se to rozebere. Na služím humus, samozřejmě. No a vítězem v této kategorii se stává výrobek s pořadovým číslem 60 a je to Bartoňová Zuzana. Výrobek s pořadovým číslem 85 a je to opět Bartoňová Zuzana. Ježiši. Tak tady máš zrní. Taky něco na celozrným pečivo. Tak, na třetím místě se umístil výrobek s pořadovým číslem 52 a je to paní Friofová Věra. Tady je vidět, že dámy umějí být nejenom sladké, ale i slané. Gratulujeme. Tak na druhém místě se umístil výrobek s pořadovým číslem 130
A je to paní Adamcová Hana. Tak je zase cena od zahradníka, toustovač, topinkovač, varná konvice, mouka. Pojďte mi pomoct někdo. Rudlík jste si na tom dělali. Ježiš, ano, vícej silná. Ještě tady máme ty slečny z toho Martinkova, ty holky jsou šikovní. Jsou šikovní. Houštičky. Máme tady první místo v kategorii slané potěšení. Tak tady musím říct, myslím si, že to je v historii gustování poprvé, ale je to výrobek, který dostal maximální počet bodů od všech porotců. To znamená maximum je 70 a byl to výrobek s pořadovým číslem 61 a vyrobila ho paní Jebavá Ludmila. Tak a ta šikovnost se musí ocenit. A porota by chtěla udělit cenu za originalitu výrobku s číslem číslo 118, který teda vyrobila paní Hammerschmidová. Má to s těma kytičkama. S těmi makový kytičky. Uí! Tak já. Pojď ty buchto. Paní Hammerschmidová vlastně obhájila od minulé cenu. Máš to pěkně na to sebe hodně to Vánoce. Jestli tak dlouho vydrží. Tak je to všechno. Tak já bych chtěl poděkovat soutěžícím, chtěl bych poděkovat porotcům a vám všem ostatním, že jste se přišli dneska pobavit a bavte se dál. Thank you.
Vnoučata z Mrákotina. Mrákotinské baletky po druhé. Thank you.
všem účinkujícím, že nás tak dobře bavili. Děkuji paní Šárce, že nám ukázala tu krásná kouzla. Děkuji obsluhujícímu personálu, že vás nenechal žízní ani hladem. Děkuji všem, kteří pracovali na přípravě dnešního odpoledne. A děkuji malé kapele Jaroslava Hůpy z Nové Včelnice, která vám ještě zahraje na rozloučenou. A nyní je chvíle pro to, abyste ochutnali, co soutěžící napekli. Přeji vám dobrou chuť a zase někdy naschledanou! Tak hlavou, že odpadlí.